Na místa! Pozor! I takhle se dá překonat vodní živel. Pavle, jdu, on dojde ke břehu. Já teďka jsem zvědav, jak se s tím vyrovná pořadatel, který nám musí tento rad zase dopravit na místo startu. Takže věřím, že bratři z Hliníkova mají nějakého plance. Takže myslím, že červený praporek, který je umístěn, nemusíme nějak komentovat, jak všichni víme,